Neříkal ten pager, ale to mě asi teďka nezajímá, jestli mi to nepřebije nějaká jiná hláška. Už mi to asi přebila, jak tak koukám. Brambory, rajčata jsou tomatos. Výbušný brambory. No, rajčata jsou tomatos. No. Aha. No, ale předtím to byly určitě rajčata. No, no. Výbušný brambory. Pak tady na mě čeká, doufám, že ne smrt, to bude čekat až za chvíli, teď mi jenom něco řeknou. Ježíš, zase na vozejku, ten minule explodoval, doufám, že tenhle ne. Vypadá, že si chce popovídat, radši si stoupnu dál. Hele, zase nějaká mise. Auto zaparkovaný někde v North East Battersea. North East Battersea. Nemám čas teďka. A je to škoda, to bych potřeboval, aby to zůstávalo v těch pagerech, abych to potom vyzobal. Nebude to na čas. Ukazuje mi to na auto. Tentokrát je hodnej, neodbouch se. Tak... Vemu si auto a řekne mi, co mám dělat dál, a je. Řekne mi, že mám jít někam na čas. Mám zaparkovat někde poblíž. A ono je to vyděsí. Jsem zvědavý. Zatím nic na čas, to je zvláštní. Já chci ty výbušný brambory, to se mi líbilo. O, s tímhle jsem ještě nejel. To vypadá rychle. Ale nemůžu, mám auto na misi. Nemůžu si ho měnit. Se jdu v protisměru? Ne, jsem mohl jet rovně, sakra, zrovna tam bylo prázdno. Bude ještě hodně daleko. Hlavně, že jezdí formulí a já musím brzdit. Ale už jsem tady. Aha. Takže teď vypadnu ven a vemu nákladák s bramborama. To nevypadá, že by v tom byly brambory. No jo, už je to na čas. Ježíš Maria, já jezdím vozejčkářem. Ježíš. Čím se vůbec nedalo zatáčet? To bylo strašný. A přitom to bylo tady za rohem. No. Ježíš Maria, kdyby to zatáčelo aspoň normálně jako ty formulky, tak je to v pohodě, ale tohle bylo úplně šílený. No takže teď jsem skončil s misema. Už mi další nedají. Ale já mám pager. V tom vozíku je bomba, no. No. Takže. Timer 0. Mhm. Takže pager mi nepomůže. Hleda, že by se teď opakoval někdy. Takže já si... Já musím vidět 100 litrů. Mám 3000. Ani jednu misi jsem neudělal. A tahle ta byla nejlehčí. Aspoň to tak vypadalo teda. Jestli by byl konec, by možná nebyl. Potřebuji najít lakovnu a pak dělat nějaký výtržnosti. A nebo prozkoumat město a najít nějaký násobič, aspoň jeden. No, to nemůžu najít v životě. Jestli tady vůbec nějaký jsou, tady taky nemusí být ani. No, takže lakovnu mám. Zbraní mám dost, polda už po mně jde. Toto se rovnou přelakuju.
i když to tady budu ničit jako blázen, tak z toho budu mít málo. Zkusím to nějak nastražit, uvidím, kolik mi to vydělá. Ten jeden výbuch. Tak se rozhodnu, co dál. No, mohl si tam zastavit. Tohle by mohlo chytnout tady odsaď. Ty tam zaparkuj, tak by mohlo stačit. Tam dostatečně daleko, mám 3500. No, zkusím to takhle. Takže jsem dostal 200 necelý. Tak to ne, to nejde. Takže zkusím prodat auto do Jeřábu. Jsou tady samý rychlý, drahý auta. Takže za ty by mohlo být dost. Zase poda. Kolik stojí ta garáž? Mám 4800. Kolem 100 stojí. Tak proč jsem se zase předtím nemohl přelakovat, když už jsem měl 800? No. Co je tohle to tady? Lakování stojí kolik korun? No, to by mě taky zajímalo. Tady to stálo tu 100, nebo tak nějak. Ne, nezajíždět lidi. No, i když jako jo. Ale před chvílí jsem se chtěl přelakovat s autobusem, měl jsem 800 a furt mi to říkalo, že nemám dost. Tak já nevím. Zkusím tohleto odprásknout, kolik mi to... No, to ne. Tohle není směr. A sejmutí poli ti vydělá kolik peněz. No, to nevím. Ale když mám násobič 1, tak tady prostě všechno vydělá málo. Já zkusím najít ten Jeřáb. Tam aspoň je šance, že když jsou tady drahý auta, aspoň teda, když jedou rychle a vypadají jak formule, tak by mohly být drahý, tak je snad šance, že by jim to mohlo dávat pár korun. Ale já se musím podívat na mapu, kde by mohl být Jeřáb. Tamhle vpravo uprostřed by mohl být Jeřáb, tam je takový nějaký výčnělek. Takže já tam zkusím zajet, já teda nevím, kde jsem, musím nejdřív zjistit. Hele, moment, já jsem... Ne, to není ta čtvrť, kde bylo zaparkovaný to auto, škoda. A nemusel jsem si zrovna brát tuto formuli na to. Takže já vypadá, že jsem úplně vpravo. Viděl jsem tam nějaký plot, jo. Takže já jsem úplně vpravo. A budu asi nahoře? Uvidím, pojedu nahoru a uvidím. Tady je garáž, takže to jsem nahoře, mám takový dojem. Takže když jsem nahoře, takže já potřebuju dolů přes most. To je škoda. Radši byl tým lakovný. Tamhle vevnitř je bedna, ale tu jsem sbíral už minule, tam byla nějaká blbost. A tak si vemu ještě jednou, no. Konce se tam musí pěšky. No, plomenome, to není blbost. Tak co mi říká pager? Nějaký nesmysl? To není. Ježiš, já neumím nastoupit už ani. No, tak. Takže teďka dolů, zjistit, kde je ten Jeřáb, prodat auto, zjistit, kolik dává. Už jsou tady, když je tady... Vypadá to, že je to tady o nulu... Ale bedna. O nulu menší, nižší měna. Místo milionů musím dělat 100 000. A když předtím dávali za auto třeba 8 000, tak ty by mohli dávat 800. Já jsem někde úplně, kde to jsem... No, musím trošku do leva. Tady je most. Tak ten přejedu a hned za ním zahnu. Tak a tady někde, tady je taky lakovna, tak je to dobrý. Tady, jo, tohle je Jeřáb. Tak, je to sice omlácený, ale 3800. By mělo napsat, kolik mi to dá. 100. To tady budu 300 let stejně. No tak to já bych potřeboval ty násobiče najít.
Co když se podívám tady takhle dozadu, tak tam nic nenajdu. No tak to ne teda. Ještě zkusím nějaký auto. Tohle bylo za stovku, i když bylo zničený, což je divný, teda ani mi neřekl, že mi dal plnou cenu. Se mi nějak nechce zdát. Co by tady mohlo být drahý? Tohle. O, to je ta raketa, kterou... Porka. To znám. To je to nejdražší. Aspoň bývalo. Já vystoupím do vody, ne? Ještě. Tak mám 3900 a oni mi za to dají stovku. Tak mám 4000. Tohle není nejlepší způsob, jak vydělávat. S násobičem 0. No, takže teďka to bude nudný. Teďka já se projedu po městě. Je tady nějaká šance, že najdu násobič v bedně? Moc se mi tomu věřit nechce. No, kdybych udělal aspoň tu jednu misi, tak bych měl násobič krát 2. Takže bych dostal 200 za auto. No, jako to je furt málo. To bych dostal 200, to je zase za 10 aut 2000. To bych tam musel odvíct 50 aut. To bych tam musím odvíct 100. No, tak to teda jako nevím. Ty skrytý auta. Teoreticky, no, z toho pageru bych mohl najít to auto. Bych si vzpomněl, až se dostanu do té, to bych možná mohl zkusit. Já se teda takhle projedu kolem, dokola městem. Tady je Brixton, to nebylo to město. Až dojedu do měst, nebo do čtvrti, kde mi ten pager dával tu misi, tak to poznám, si vzpomenu snad. To by mělo jenom znamenat, že si vemu auto, odjedu, dostanu, budou po mně 4 poldové, už po mně jde jeden. Odvezu to do garáže a je to, mám násobič. To mi moc nepomůže, ale fakt je to lepší než nic. Hele, násobič! Honem do lakovny, nemám, jo mám klíč, toto nemusím, honem do lakovny. Mě snad polda nečapne hned. Tady dole nic nebude, tak já půjdu tady trošku nahoru. Hele, tady je jeřáb. Ne, nemůžu tam chodit, neměl bych čím jít. Bedinky, tak se mi to líbí. Machine gun to nechci, násobiče, jenom násobiče mi dávejte. Ne, nechytej mě. On nechytí, to je vůl. Ale mě to nevadí. Protože jsem měl klíč, teď už by mi to vadilo. O násobiče rozhodně přijít nechci. Chci něco rychlejšího, kdyby zase přišel Polda, abych mu aspoň ujel. No. A, přijelo druhý. Jenže teď mi zkazil moji misi okružní po celém městě. Mě udělal, kdo ví kam. Southwark, to taky nebyla ta čtvrť. Pak jsem teďka, ale tady nějaký vchod, tam něco je, to jsou nějaký balóny. Jo, to je to hřiště. Tak to nic, no. Tak tady bych mohl to stříhnout dolů. Šiši maria, tato značka mě nemá ráda. Tohle si musím rozjet. Jako aromátka. Tamhle se dalo jít jenom pěšky. To je takový docela... Ale tam nic nebude, já radši se tam podívám. Nic tady není. To je určitě připravený na nějakou misi.
bude nejhorší. Vůbec nechápu, jak to můžu takhle udělat, že když člověk failne ty mise. Takže už pak nemá co dělat. A když nemá násobič jako já, tak to snad ani nejde. No ale já bych... Ještě nějaký násobič určitě najdu. Kdybych se dostal aspoň tak na pětku násobič, je to úplně šílená věc. Je představitelný, že bych to zvládl. Z ničeho. Tak pak už bych to doprodal, ty auta. Támhle tu bednu jsem si chtěl vzít a nějak jsem se k tomu nedostal. Jak to, že ne? Protože mě tady čapnul Polda. Takže jdu si pro to teď. A tady tak na kraji, tam nebude násobit život, no. Jako dobrý, ale násobič je násobič, no. Se ještě podívám sem, tady je to takový zvláštní. Nic tady není. Tady nebyla smrt. Ježiši. Ne, on bude utíkat rovně, opako. Tak pár lidí tam strachy skočilo do vody, ale jinak nic. Mě to auto jede nějak plavacím stylem, co to děje? A hlavně už rachtá, já radši přesednu. Že bych zkusil tuhle limuzínu. Nebudu. No, tak tohle je rychlý, budu vidět do dálky. Možná, jestli se rozjedu někdy. Bedna. Tam nemůže být v životě násobič. To ani nemusím, to je pistolka, to znám. Tady to. Jsem si bral. Tohle nevím, jestli jsem si bral. Plamenomet. Teď se mi změnil ten ukazatel dole. Nebo se mi to zdálo. Takže nalevo nebude nic. Takže když se pojďme takhle napravo. Občas někoho zajedu. Tím taky naberu peníze. Plácení. Hele. Bedna. Ten násobič bude schovaný někde v uličce nebo na střeše. Jestli tady vůbec někde. Třeba tohle by mohl pejt. No. Takže mám armor. Já bych spíš potřeboval klíč, když už. Tady se projdu po parku. Tady se nic nebude. Naproti parku je lakovna, že tady můžu klidně přejíždět. Nemůžu, mě stojí prachy. A mohlo by tady něco být. No, balón. No, tak mám vyděláno skoro 5000. To vypadá, že ty auta nikam jedou. To je něco mohlo být. No tady nic není, samozřejmě. No už jde po mě pořád. To nemohlo nějak dopadnout. Takže do lakovny, cestou ještě přejdu co nejvíc lidí, abych měl na poplatky. Tyhle, lakovna byla někde tady, hle. Byla bombárna, ne? Ze spoda, když se jelo. Ne, tak to si pletu, sakra. To bude pistolka zase, ano. Tak počkat, tady jsem musel doprava. Jedna. Když samá pistolka, už jdu po mě tři. Na tu lakovnu nenajdu, tady je. No, hned při výjezdu někoho rozjedu. No, já bych potřeboval zajet někam, kam se nejezdí. A objevit tam skrytý bedny. Jenže s tímhle se... Jak to, že mám urvaný motor? Mě přelakovali a nedali mi tam kapotu. Jsou služby dneska. Žádná skrytá bedna, taková hezká ulička zrovna. No, tady bude se padat, to je u hlavní silnice, ale to říkám.
Camden Town. Myslím, že to bylo ono, ale Central to nebylo. Takže projedu všechny čtvrtě a jedu tady nějaký auto, které ještě je vůbec. Northwest to určitě nebylo. Tamhle TV One, to bude on. Budu mít misi a já nemám klíč. To je na to, co potřebuju, tak. Mohl by být další násobič, prosím, ať je to. Tady moc se nedá vědět. To budou zase nějaký vozejky na dálkový ovládání, ne? Musím být připravený na všechno. Ne. Nikdo po mně nejde. Jo, ještě jsem se to nevzal, se musím rozjet. Tím to akceptuju. A jo, už jdou po mně. London Tower. No, to by snad mělo být v pohodě, proti mně jsou jenom poldové. No sakra, to nějak jede docela. To je, už, tady jede všechno rychle. Co mi to asi říká? Jestli nějakou blbost. Jasně, to je blbost, to ani nemusím číst. Kar, ježišmarja, sebevrazy. Pane bože, oni mi to rozsekali. Nebo ne? Ne, to rachtalo něco jiného. Už jsem se lék. Bude někde až na druhé straně města. Protože je to speciální mise, ale to mi nevadí, dokud žiju. Už se to blíží. Sakra. Jak to, že ne do garáže? Mám ho praštit. Sakra, ruku potřebuju. Jo, dá mi kufr. Co to je? Vždycky jsem jezdil jenom do garáže. Cože? Mám šipku, jedu tam. Tady klidně vylejzám z auta, biju lidi, když po mě jdou 4 poldové. No, takhle se potká pravý gangster, kudy to jedu. Ale je zase lepší než po silnici. Tady už bych měl asi zahnout dolů. No. Poldové nějak spějí tentokrát. Ne, že bych si stěžoval. Nesmím to moc rozjíždět. To je pak nebezpečný pro mě. K ničemu. Ale ty poldové opravdu jako jsou nějaký zaseklý. Ježíš, ono to bude ještě někde jinde. Ježíš, kam jsem to zase zajel? Tamhle vpravo jsem něco viděl. Telefon. A už slyším poldu. Nebo se mi to zdá? Co mi asi zdálo? To bylo totiž. Takhle se brzdí. Ježišmarja, zase mu mám dal pěstí, ne? Mám ho zabít. Jo, tak ho zabiju, to je jednodušší. No, hurá. Mám si vzít jeho... No, tašku. Podle se ale opravdu někde sekli. Najdi ty dveře, pane bože, já to musím vzít do svých rukou. Jinak bych nenašel dveře. Jak tohle skončí, když takovýhle mise to nikdy nebyly pro boha. Vždycky bylo jenom zajet do garáže a hotovo a teďka tady řeším takovýhle věci. A už jedu dost dlouho, už mám auto docela poničený. Když se o mě za sebe vraždil ten polda, to je asi tak vyděsilo, že radši po mě nejdou. No a to by se mi líbilo, kdyby poldové celou dobu už do konce hry po mě nešli. Ale garáž, hurá! Já se do ní netrefím. Hurá. Radši pryč, kdyby to ještě... Cože? Co to má být? Já jsem to dodělal.
Nebylo to náhodou zase nějaký speciální. Ta první... Ale proč mi to jako skončilo? Teď ani žádný kulatý číslo jsem neudělal ze skóre. Protože když jsem hrál ten předchozí Mission Pack, tak první kapitola byla jedna mise jenom. Jedna jednoduchá mise, dojel jsem do konce a konec. A tady nebyla ani cutscéna. No tak tady v tom posledním Mission Packu asi cutscény nejsou, protože to má jenom 6 nebo 7 mega. Tak se tam nevešly. No a co to mělo znamenat? No, třikrát násobič, tam člověk vykřeše z ničeho. A oni mu to ukončí. A nebo počkat. Teď mi to neříká tady, že máma by na mě byla pyšná. Jestli jsem to nefailnul, jakože třeba už žádný další mise nejsou, tak se mi to taky mohlo ukončit. Jako když na konci, když jsem měl dokončit, prostě dojet na konec, pokecat s posledním človíčkem a pak mě to hodí cutscénu, tak já když jsem ho zajel, tak se mi to taky ukončilo. A napsalo mi to právě tady, kde mám tu myš, tady. Mi to napsalo něco jiného, než že je na mě máma pyšná. A to bylo, že jsem to failnul a dál jsem se nedostal. A to se dozvíme hned teď. Nejdřív si přečtu, co jsem udělal. Naboural jsem 108krát. Asi. To další nevím, co je. Únosu 0. Celou dobu, co hraju GTAčko 1, tak mám únosu 0. Nevím, co to znamená. Ukradl jsem jenom 13 aut, jo, to se mi nějak nezdá. Vystřelil jsem 69krát. Zastřelil jsem 2 lidi a 0 bank jsem vykrat. Splnil jsem jednu misi ze 7. A našel jsem jednu tajnou věc, což nevím, co je. Ale to nevadí. Jedna mise ze 7. Když jsem měl 4 telefony, potom jedna speciální mise zatím, to je 5, a 6. byla tadle. A pak tam byla ještě jedna z toho pageru. No. Ale kdo ví, jak se to počítá. Takže, jdu dál, enter. No jasně, že jsem to failnul. To prostě už tam nebyly asi další mise, tak konec. Mě to ukončilo. Takže já ani nebudu... Takže já... Proč? Já jsem měl násobiče. Mohl jsem aspoň prodávat ty auta. A teďka budu muset hrát se znova. A nebudu mít žádný násobič a nic. No. No rozhodně z těch 4 telefonů nesplním ani jeden, to je mi jasný. Ten 5. speciální, ten bych mohl. Tam už nevím, jak to dopadlo, ale vím, že to bylo nějaký trapný. A nebylo to na čas, to bych mohl dát. To by byl násobič krát 2. Tam ten násobič, co jsem sebral, ten už neseberu, ten nenajdu. Mohl bych pak udělat jednu misi tady tu z pageru. A jak ji dokončím, tak mi zase ukončí tady to. Sakra. No, takže nevím. Nevím. Budu se to muset nějak rozplánovat. Nabrat aspoň ten násobič krát 3, co jsem měl teď. A pak prostě prodávat auta. Jinou taktiku na to asi mít nebudu. Mohl bych se naučit nějakou tu misi, to sice jo. Ale aby mi vyšly všechny mise, všechny ty 4, abych mohl pokračovat. To se nestane ani, kdybych je uměl. No. Takže zase příště teda. Ale tohle bude teda nejtěžší. Čekal jsem, že to bude lehčí, že to bude jenom takový odfláklej. I když svým způsobem to takový odfláklej dodatek asi bude. Tam dali všechno hrozně rychlý, všechno na čas. A starejte se. No. No, takže zase příště. Tak čau.